apologies. Check back again, and I may have what you're looking for. Zdarazlí, tady Strisky Taz u dalšího dílu naší série Survivors, tady u epizody 10, kde se vrhneme teda na dělání těch základů, takže já bych to moc jako neprodlužoval, já bych šel rovnou k takhle jakoby k tý vejšce, protože u tý meta je začal den, takže já bych to viděl, že tam takhle má přijdeme, jdeme to tam potěž, že Mike tady zatím bude hlídat. What the hell, proč to nešlo? No, nevím, haleho, ale pojď ten borče. Tak a tak my jsme teda vlastně tady a teď jo. Dáme si sem Steve'a asi teda. Steve'a a M60-níka. Tak a teď jo. Teď se koukneme tady jako nějak takhle. My jsme chtěli začít to nějak jakoby vytěžovat, jo. To znamená, že jsme zhruba uprostřed, že jo. No a vy si řekl, že jo, ty tady zhruba takhle, jak jsou ty. Taky to železo, tak tady není prostřed. Takže já bych to viděl tak, že to je tady tam pryč. Ty kameny tady ty velký, to se také potěžím ještě jako něco. Tak já se také dělat ten kobl a ať něco kraftíme. Já jsem koupil takovou momentálně jako ledíru, kde jako vlastně docela malá, no, takovou ty základy, a já potřebuji ještě vymyslet to. Myslím široká, 1, 2, 6, já teď nevím, jestli to náhodou není jako hodně málo. 580 prachu, jestli to takové není jako málo, no, jako ještě, budeme se ještě vymyslet ten design samozřejmě, to musím ještě nasměrovat jakoby semhle víc, protože že tady bych to, co jsem měl, co jsem začal možná jako moc jako to, no, jak to řek. Moc jako vzadu jsem začal asi. No, já doběhnu domů, nebo takhle. A jdeme se udělat, jdeme za tím traderem. Co to mě možná začít dělat? To je jedno, já to tady... Manifestation, na to vezmem, to je jasný, a pak můžeme zkusit vzít třeba... Mě zjímá docela ten první quest, takže to je ten Butcher Speed, takže ho zkusíme vzít, asi bych to viděl. A to je taky Butcher Speed. Tak já dám tenhle ten Butcher Speed. Možná, že vezmu oba dva. Koukneme, čkej, nemá on náhodou, ale piču, náhodou má hladý stok. Ale tady, to jsem zrovna chtěl, to si vezmeme, to budeme potřebovat. Tak já doběhnu takhle, doběhneme rychle domů, ale... Dobrý, já doběhnu tam je do bráku, vyhodím tam ty věci a
Možná, že půjdeme nejdřív kam, půjdeme nejdřív na ten infestation, možná tam bych šel jako první. Velká jako rychlovka, podle mě. Jasně, ještě tady něco nesežerem teda, dáme si k tomu jednu super vodu. Kam jsi šel, vole? Jdeme. Na to. Já potřebuji ten motor, že? Musím se rozebrat to auto určitě. Jsme už... Jsme podle mě už dělali tohleto, člověče. Tady bude ty surky. Jdeme dál, tady po mně, tady byla nějaká přestřelka minule. Už jdeme, nevím, tady bude jedna strana. Čekáme. Víkar, nice. No. Tak málo tady těch. Jako střílíš ty byle. Musím jako fakt dát jako hodně rychle jako fastkupovat s tím. Jsem s námi ani nebyl. Zůstaň. Taky hovna. Uhni, byli, taky byli. Crossbow bolt. Počkej, to je takový to. Jo, tady bude dost, tady bude hodně. Ne, to je... Ok, ten úkol byl, ten byl docela rychlej, já jsem ani jako nečekal. Rádní náboje. No a jsme v prdeli. Dobrý, ale tady to máme, koukám. To máme jako hotový, ale já nemám ty lockpicky, že jich potřeboval. Zajedeme se teda sem. A na lockpick potřebujeme teda workshops. Zajedeme se, to odevzdáme to. Co tady potřebujete a potřebuji ten motor. To z toho auta vlastně není, ne? Co to zdraví auto. Ale než by prodával třeba motor. Prodáváš motor? Co to je? USAS 12, jo. What the fuck? 20 magazine size? Instant neberem, automatic action. Nebo ty vole, to je všechno dobrý. Což je takhle. Je to takhle. A chci se podívat, nemáš tady třeba engine? Nemáš. A třeba by teda workstation, to taky on nemá, co? To je debil. Je, to jsem to nechtěl, ale to nevadí, koupím tuhletu. Ty koupíme je, ale samozřejmě to je brokovnice. To je jako teda lepší brokovnice, jo. K tomu moment, tak jo. Uhnit. Aha. Prá hodně dobře. I pokusnej zombík je tamhle teda. Jo, to si to... Okej. A jich potřeboval ale zjistit, jestli můžeme tady workstations... Workstations, jo, to říká. Takže to také skrypneme tyhlety. Takže vlastně, že budu chtít vlastně... Ještě to je v pohodě, já bych potřeboval jenom... Nemusíte za mnou líst jako všude. A já bych potřeboval ty... Jak je potřeboval lockpicky, nebo aspoň. Vlastně, když uděláme toho butchera tady,
Tak to je vlastně úplně jedno, že to si můžeme... Tam můžeme kdykoliv dojít, jo? Tak to uděláme takhle. Půjdeme tudy. Tak to teda naběhneme teda sem. Co bych nějaký ty auta? Tady je co jako auto? Žádný motor. Nic no, tak... Tak jdeme sem, no. Na to. Já jsem tam nedal další mody. To musím tam ještě přehodit nějaký modničky, který vlastně by tomu ještě mohli vylepšit, že to damage, jo? Jsem na to... Pozapomněl, ty vole. Tak, a ještě musím vlastně najít ty. Musíme najít, že jo? Tudy ne. Hoši, uhni. Vypal. Kolik hodin? No, jasně. Že byl zapomněl mít ten barák, jsem asi už byl, ty vole, kdysi. To mi něco říká, no. Tak čumí, ne, ty krávy. To prdíme, to taky dej. To se... To ani hovno. Okej. Okay. A je. To je bečoko. Ale ani nebe... Ale tam, ale. To ještě jeden náhodou. Ty divný ticho tady. Takže tady je čoklák, to je jasněčka. To je trezor tady. No, to potřebujeme ty lockpicky, no. Vole. To si trošku blbě trefuje, ale že tady, hele, tady je. Musím si naučit střílet, to je taková trošku jiná, ta broxná. Tady my jsme přišli. Tady my jsme přišli, že jo? Jo, takhle jako. What the fuck? Tak tady mám jít, jo. To je až prdel, ne? No asi jo, tyhle. Aha, tohle se nepamatuju teda. Není jich tam málo, hele, není jich tam málo, takže radši takhle. Tady je ten bílý idiot. Vole jo. Jako silný to je teda jako dost, musím teda říct, to jako neříkám ani slovo. Taky benzíneček, a tady jsem viděl nějaký náboje už, hele, tady jsou náboje pěkně. What the fuck is this, to je všechno. Ty vole, tady ta čestka. Budu muset počkat, až se mi vyrobí tady nějaký ty lockpicky potom. Já nevím, jak dlouho trvají. To se radši nabijem, tady pro mě bude nějaký masakr. Dobrá, Brockstar. To je asi dobrý barák, ale tento, víš co? A tady jako je co, že mi to sem... Jako že hnalo. To je taky něco, je? Je! Tak není, no. Tak paráda, tak to je cajk. Pořádku je, že doběhneme zpátky pro... K tomu traderovi asi. To je dobrý barák, tak to vždycky mi nabídne, tak to se vždycky vyresetujem. To bude vždycky naprostá rychlovka, ty vole. Je teda znát... A to si tam musí dát ten bot, to je strašný. Síla, heavy armor. Ale má dva. Chcete fakt znát jako svině. Co je zas tohle, ty vole? To je taky broxna. Je to tam ta? Nebo to je jiná broxna? Ne, tam ta je dobrá, že vezmu tohle a vezmu si... Asi ten armor jako. To má velkou durabitu jako svině. To je prostě lepší, no. Ty vole, to je... To je vlastně v prdeli. A to se asi nemám podle mě tohletu. Víš co, já ji vezmu. Aha. Military, auto shotgun, už máme. Steel armor. Je, blade trap momentálně nepotřebujeme. Military armor, OK. Shotgunu jako máme v podstatě, jako jo, co dobrou bych řekl. Tak nepotřebujeme auto shotgun. Já bych si možná vzal. Lepší armor a tohle. To je začne daleko, ty vole, to je prostě v prdeli. A já bych to směřoval teda domů, kde nechám, že udělat ty lockpicky a až udělám ty lockpicky, tak se vrátím tady do toho bačera tou garáží a vonemknu to tam. Teď potřebuju, to jdeme do prdele a teď se samozřejmě podíváme. Jak jsme na tom s tím, to je dává mnohem víc než tohle, jasně.
Ale mu ještě naházet zatím nebudeme, ale to je takhle. Tak hele, co naházíme, ještě tohle. A teď potřebujeme teda udělat, potřebujeme teda sem, co můžeme dát sem, ještě jenom po jednom, jo. Se dáme třeba tohle. Sem hledáme. To je v prdeli, no, jak to má málo slotů, tak to je prostě úplně, to je na pohled. Budeme se robit lepší, no, prostě. Já se teda vrhnu tady, zkusím rozebrat to auto ještě. Třeba prostě jeden pitový motor, víš co. Tak to nic. Na první pokus. Gis tools je v podstatě nic extra. A ještě bych chtěl ten trezor, a tam musím asi jako jít asi normálně. Že potřebuji mít takhle jako normálně, jako jsme šli. No tak na první pokus, to je mi normálně jako vůl, ale nic tam není, no. A já ještě bych teda věnoval ten zbytek. Já jsem se tu dělal asi na hovno s tím kopáním, já se tam musím teda dojet samozřejmě. My jsme jako začali kopat vlastně tady, jo. Ale já si myslím, že vlastně vjezd vlastně by byl lepší, nebo říkaj, vlastně asi vjezd, viď, to je asi rozdíl. Ti zombíci, jo počkej, já už jak to děláme. Ne, zombíci budou chodit odsaď, takže to máme dobře. Nakopu to někam sem. Nakopeme to až někam sem, hele tady. Takže tady vlastně máme takhle jednoho borce. Stay where I'm standing a druhého borce. Já bych to takhle vzal až sem, ty základy, tam budou ty zombíci. A tam potom budeme výjíždět, tam bude potom, jo, jasně, já už to vidím, to se potom, snad to tak postavíme, jak chci. Je normální, vole, sekundu, jako. Už jako kdybych tady nebyl Steve, tak je po tobě, vole. Se mě brání, kretén. Tak a teď jo, hele, jo, myslím, že my takhle to kopeme někam sem, a to je otázka, kde my chceme, aby ty zombíce začaly jako sem líst. Že možná, že až někde tady, to jsem možná začal kopat zbytečně, jak říkám, no moc to, ale když jsem možná nechám nějaký prostor potom, takže si o tom bych musel udělat to, že vlastně když chceme, aby to je prostorek, že jo. Tady bude třeba ta platforma, kdyby mě budou líst jako nahoru. A musíme si ještě naměřit, jak daleko sahá ten fence, jo, aby to tady prostě elektrifikovalo pro pozdější to, aby jsme navrhli nějakou blbou bejsku. Takže to bych musel ještě vyměřit, že potom, že chci ještě po stranách udělat jakoby věžičky, nebo jak bych to řekl, kde budou stát ty pitomci a budou je tam taky střílet, jo. Takže aby jsme si udělali jako multifunkční základnu v tomhletom. A takhle tam budeme pěkně jako kosit takhle z nivou z boku a jak já ze předu. A akorát jediný, co je problém, nebudou asi demolišáci a to se vyřeší snad. Takže já tady ještě potěžím jeden pruh, takhle. A myslím si, že se vydáme teda domů. A 19 mining. To je pěkný. Podíváme se, kolikátku můžu udělat ten pickaxe. 165, no. Tam bez otravování. A jeden pěkně domů teda. Jo, jsem tam letěla vlastně suplina, tyjo, já jsem to úplně zapomněl. Tak se musím podívat, kde vlastně je, tady zapřu. Tak, já mám kudem letěl suplink, oho, pěkně daleko. Dáme save, takže zkusíme dát takhle, save. A dáme tohle, napíšem airdrop. A ten airdrop ještě dáme share waypoint everyone. A možná, že se to takhle uloží. My tady nemáme ten pitomý engine. No jasně, jak chybí ten engine, ty vole. To je hrozný, takže musíme prostě vzít někde engine. A engine prostě musím nějakého praštěného auta, no. Musíme se pobíjet a prostě rušit auta. Hledajme, že to udělal teď, jako teď v noci bych to udělal. Zase ty dva experty svý. Ani moc jako masa nemáme, člověče. Jako nemáme jako takhle moc jídla, teď co vybereme. Mám jako za jídlo vlastně. No, že to jako máme spíš ty konzervy hodně. Jaký se žereme, no, to je jako jedno, tak si nazbíráme potom nový jídlo, to fuk. Já myslím, že se to potom dělá jako lepší jídla vlastně, ne? 100-90, tyhle, to je prostě extrém. A teď jsem ještě nezapomenu, tak jsem si chtěl dát ty mody vlastně, jestli můžeme dát třeba, můžeme dát určitě laser. Se koukne, že co můžeme kam dát? To nemůžeme, takže to je jasněčka, kde? Jo, tak to bylo rychlý. Vyrobíme ho teda. Bude žádat spousta staminy, no, jako no.
prostě ho vyrobíme a že bude problém je mnohem lepší, no, takže prostě to bude ještě ta stamina, no, to bude problém, no. Staminu ale vyřešíme jakým stavem, že staminu. Staminu řešíme tímhletím samozřejmě. A taky to se dá vyřešit stamina, něco jako... Tady je spousta strašně dobrých, ale není tam nic o stamině. Stamina každopádně se dělá sama mining toolama, že jo. O 2%, no, jako není to moc samozřejmě. No to je taky ono, to je jako dobrý až nějaký tý čistovce, no, to je prostě potom, to je prostě jako jiný, no. A já teda tady v noci zkusím nějaké pobíhat, já vytáhnu ty jsou experty a vy zkusíme tady pobíhat a brát teda nějaký ty auta, nemám vůbec žádný kamení, jo, co je taky nějaký kamení, jo. Nejdem, uvidíme se v dalšího dílu, takže zatím se mějte a čus.